Zdravím všechny, tady je Dekot a vítejte u dalšího videa ze hry Shake and Fidget. Tak, jsme na serveru 17, kde máme krťáka, pozice 585. Teďka tadyhle v podzemku mám bose, ale to si moc nedávám, že si vylepším staty. Konci je vlastně teďka goldový event. A jinak jako chybí mi elik na výdrž, jak vidíte, mám tady okřídlený na inteligenci, ale chybí mi na výdrž a myslím, to mám na kritik, takže teďka budeme mít v tom trošku menší šanci, ale i tak se o to pokusíme. Tak jdem na něj. První rána hned kritik, to ještě šanci nemáme. Tak si dáme hospůdku, jo, tak to už mám uděláno. Jsem teďka, můžete vidět, že jsem vlastně bez zub, že? Nemám teďka peníze a je to škoda, no. Vlastně, aby mi došel ten elik, tak si nemůžu vytočit žádný, no. Tady mám za 15 zub a bohužel prostě dneska nebudu dobět, no. Zkusíme si vylepšit pozici. Tady třeba. Škoda. Tak se přesuneme dále na S18, opět krťák, level 27, ještě si hospůdku odkliknu. Tak, tady mám v podzemku Mr. Voodoo a ohavný gremlin. Nedávám si zatím ještě ani jednoho, ale vylepším si teď staty. Pořádně. Aha, tak. Jsem si vlastně za dnešek toho docela hodně vydělal zatím. Tady ještě nějaké ty houby mám, je to akorát na pivka, ještě zítra vlastně a pozítří to ještě mělo vystačit. Tak hádám na podzemku. Zkusíme toho gremlina, uvidíme. Fajn, bezva, dali jsme ho. Ještě zkusíme to Mr. Voodoo, když to pochybuju. No. Jo, bezva. Super, další podzemko. Škoda, že nespad epic, ale i tak bezvadný. Zkusíme ještě tady na kamenný obr za houbičku. To ještě nemám šanci. Tak hospůdku, můžete vidět, že jsem dneska už vypil 5 pivek. Tak, dáme si. Teďka jdu na goldy, protože přece jenom je ten goldový event. Tak jdeme na Dekoda. Tady jenom arenku můžu. Vůbec si teďka podzemku nedávám, tak to vám ani ukazovat nebudu. Škoda. Jinak chtěl bych si vyjádřit k té pauze, jaký jsme měli teďka. Jsme měli vlastně 4denní pauzu. Nebylo to tím, jako že bychom prostě neměli čas natáčet, ale vlastně byl to tím, že prostě jsme byli potíže s nahráváním a teďka už nahráváme přes Camtasia Studio, tak to bude o něco lepší. Tady asi zajdeme do arény. Tady na někoho třeba Talon zkusíme. Škoda. No tak já se tady u tohohle videa s váma loučím, doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo a